hlavně taky čučány. Čučí, čučí, čučí a potom robí chyby. O, čučí úplně jinde. Ganz jinde. Čtyři zeno, dobrý, jedi. Mluvíš, že čeče mi děti tu puši. Klidu, v klidu, v klidu. Podívej se. Tak je bravo. Dva. Tempo odjetý parkour. Příští 2.46. Jsou ďáblí. Takže 2.44 bodů. Poslední dvojci Julii Češlar na koničkový Bagier. Bagier, jo. Správně jsem to přečetla, ano. Takže můžeme začít. Koň po chvídom drve. Odbíjat, že v Barceloně a v francouzské ekipě je jako ojček. Já, on pěkný koník, aj na tom skoku, jak tam je chvatý. Já týčím tému mistrovství Polsky v polovině byla druhá. A tři týdny to byl mistrovství Polsky v polovině je hlavní. Čtyřicítky konkursy. Dobré, zvládám, tak. Je elegantní, že? Zahodno je to, podle dětí. Našetří na zatáčkách. To je přehledem prostě, že? A, tam se kapot. Takže ano, krásně odjetý parkour. Čistě. 34, 50. Ty jsi na včasy pojechala? Takže odjetý parkour za 44 bodů. Čas, to je zvážné. Čas 33.50. Pierwsze, Lucia jest drugie i ona na bagierze jest trzecia. Ona na sukcesie była pierwsza, Julia Cieśla na sukcesie. Druga jest Łódzka, bo miała Cieślite, a ona jest trzecia na tym teraz, tym siwym. Pojechała na wczasy, kurde. Kupy, mi to napisz, kiedy ja pierwszy, drugi, trzeci. A czwarty też? Czy tylko ja do trzeciego? Ja czwarty, a piąty. Dobra. Także po prostu.